Ahoj všichni, dlouho jsem tady nevysílala a doufám, že budu zase vysílat trošku častěji. Teď právě ode mě odešla klientka Lenka Šuchová, se kterou pracujeme na písni od Lucie Bílé, kterou se učí zpívat, nebo respektive ona ji prostě zpívá a teď se bavíme o tom, jak to interpretovat, když je to text od Gábiny Osvaldové, se kterou já jsem měla tu čest na vysoké škole, protože nás nějakou dobu učila a chodila s náma velice hojně do hospody se studentama. A tak vím, že její přístup k psaní je velmi copywriterský, řekněme. Není to taková ta jako básnířka, co si trhá žíly nad svým textem, ale naopak je to velice jako osoba s nadhledem a plná humoru. A tak k tomu psaní přistupuje a píše právě texty pro Lucku Bílou a my na tom pracujeme teď s Lenkou Šuchovou. Zdravím, kdo se dívá, mluvím o své solovce. Protože dlouho jsem vám tady nepovídala o tom, jak to mám s těma solovkama, což může být vlastně trochu i inspirativní pro někoho jiného, kdo učí zpěv, nebo kdo se učí zpěv. Tak pro mě interpretace textu je především o tom, co chce ten interpret tím říct, čili ne ten původní autor, který to napsal. Jo? To je ode mě takový jako možná ne úplně uctivý k autorům, ale já většinou ten text rozeberu do hloubky, protože mám sama ráda poezii a vystudovala jsem Literární akademii, prosím vás, vysokou školu. Ano, hodně jsem se věnovala literatuře. A ten text si rozeberem, řeknem si, co tím asi tak myslel autor a potom se ptám toho člověka, se kterým zpívám, co by chtěl ale on říct, v jaký je životní fázi, co právě prožívá, co dělá a co z té písně slyší on, co je v tomto jeho vlastní sdělení. A to je pro mě zajímavá interpretace, když ta osoba tím textem nějakým způsobem hoří a projeví skrz něj, nebo skrz tu píseň, vlastní emoce. Takže to není úplně muzikálový zpívání, jo? Kdy jako, není to herectví, je to spíš jako nějaký prožitek. A s Lenkou děláme na textu právě od Gábiny Osvaldový, který je takový, že poskytuje mnoho prostoru pro interpretaci, protože je to právě Gábina, jo? Která si hraje ráda se slovy a nechává toho vlastně posluchače v takových jako pochybách, o čem to je, a ono to může být o různých věcech. A ona to dělá zcela jako cíleně. Což mi přijde docela fajn, protože to poskytuje hezký prostor pro interpretaci písně. S Lenkou Šuchovou taky naše poslední dvě lekce vypadaly tak, že jsme si hodně povídali. To je pro mě jako velká změna, protože já jsem vždycky měla ten pocit, že když ke mně přijde klient, student, studentka, takže nastoupí a teď máme spolu 60 minut a makáme. Prostě ani vteřina jako na výdech a hlavně žádný vykecávačky, jo? Protože vykecávačky to je prostě cesta k flákání se a prokrastinaci a teď prostě přeci ženský, všichni si rádi povídáme. A tak, teď jsem úplně otočila svoje smýšlení o tomhle. A protože dělám s tím mindsetem přeci hodně, dělám prostě nejenom s hlasovou technikou, což Lenka říká, že to je jako hodně technický ty moje lekce, což je fajn a že je dobře, že jsou spojený s tancem, že tyhle ty dvě jako nádoby se podporujou navzájem a o tom už jsem tady mluvila, že jsem tanečnice a zpěvačka, ale že je super, že jsme se začali prostě zabývat i tím, jaká je její aktuální fakt situace, mluvíme o tom a řešíme o tom, takže řešíme to. Během dnešní hodiny, prosím vás, jsem vytáhla taroty. Taroty používám sama pro sebe, když se potřebuji zorientovat v nějaký probíhající změně. Většinou, jako když se mi něco nechce moc jako měnit a potřebuju to změnit, tak je používám jako takovou navigaci. Jakože kde jsem, oni mi jako to ukážou tak, že nemůžu si říkat, nemůžu se sama vymlouvat a ukazují mi to vlastně furt dokola tak dlouho, až prostě já se jako proberu tou změnou, kterou většinou nemám ráda. Jsem rak a nejsem žádný velký příznivec změn, přesto je neustále dělám. Protože jsou potřeba a člověk na nich roste. A většinou, když jsou mu nepříjemný, tak to jsou jako ty kýžený. Jo? Takže to jsme s Lenkou, jsme dneska prostě vykládali taroty a dělali jsme cvičení pergamen, který si můžete vyzkoušet taky. Já ho většinou dělám se svými klienty na začátku, během jako prvních lekcí úplně. A je to takové cvičení, kdy si se píšu na dvě strany papíru, dělám si půlku, prostě na dva sloupečky. Do jednoho sloupečku si napíšu svoje negativní přesvědčení, které mám o svém hlase, o svém zpěvu, ale může to být o jakýkoliv životní situaci. Jo? Nemusí to být jenom ke zpěvu. Ale já to moc ráda používám pro práci s tím přenastavením hlavy. Takže napíšu třeba, můj hlas je příliš slabý. Nebo můj hlas zní nezajímavě, zní fádně. Jo? Třeba tyhle ty různý přesvědčení, které mám. A na druhou stranu toho papíru napíšu jejich jakoby pozitivní
opak, nesmí tam být slovíčko ne, takže můj hlas je tak silný, že je slyšet daleko. Nebo co jsem tam říkala, to druhý, můj hlas je fádní. Můj hlas je jedinečný a originální jako celá moje osobnost. Jo? Napíšu těch věcí co nejvíc. Je to prostě normálně práce, jo, kterou je potřeba vykonat, vykonat ji ve hmotě, nejenom v hlavě si o tom přemýšlet, ale skutečně to na tom papíru udělat, napsat, jo, pracovat na tom fyzicky, prosím vás, tělem. Napíšu toho co nejvíc těch negativních, zkusím je přepsat. A to přepsání musí být v přítomnosti, musí být v přítomném čase, jo, protože mozek žádný bude. To znamená, že to ještě není pro mozek. My chceme mozku přepsat vzorec, říct mu, tak toto je, můj hlas je silný, originální a zajímavý. Právě teď. No, teďka nebude jednou, ale je. Pak, dneska je, prosím vás, dneska je úplně ideální doba na to, jako pustit to, co už je přežitý, třeba tyhle ty vzorce mentální. Takže, roztrhnu na dvě půlky. Tu ošklivou, ty přesvědčení, co jsem o sobě měla, si vezmu ven. Poděkuju za ně. Řeknu děkuju, ty mě dovedli až sem, ty za mě udělali tu osobu, kterou jsem. Potřebovala jsem tyhle ty zkušenosti, abych došla až do téhle chvíle. Teď za ně moc děkuju a už je nebudu potřebovat. To je důležitý. Pak to zapálím, nechám to schořet. A tu druhou stranu, kterou jsem si nechala, těch nových vlastně zápisů, které chci, aby se mi zapsali do hlavy, aby jsme pracovali s tímhletím mentálním nastavením, který fakt potom usnadňuje hrozně moc tu samotnou fyzickou práci. Tak ty si vezmu a nalepím si je v koupelně na zrcadlo a ráno si je čtu. Nejlíp si je čtu nahlas. Nebo si je nalepím v autě na kapotu, nebo já nevím, za jízdy asi moc radši nečtěte. Ale někam jinam, abych na ně viděla, abych si musela jednou denně se s nima zastavit. V kuchyni, na ledničce, nebo tam, kde vařím třeba. Nebo kde ještě. Při odchodu z domu to je většinou moc pozdě, to člověk spěchá, ale třeba tam, kde se povaluje večer, když si jde číst nebo koukat na seriály nebo se prostě poflakovat, tak si to prostě přečíst večer nebo před spaním, ale jednou denně si to přečíst. A to jako, jo, tam přicházejí ty sabotéři a říkají, že to je trapný a to je blbý, to si číst nebudu a to není pravda. Jo, ať už si o tom myslíte cokoliv, sebekriticky, přesto si to přečtěte. Zkuste to dělat týden a uvidíte, co se stane. A jak vám potom líp bude samotný trénování zpěvu a zpívání a jak snadněji se vám bude pracovat samotným se sebou. Tak, takhle pracuji s tím mindsetem a to bylo moje cvičení k dnešnímu úplňkovému dni pro vás. Kdo se díváte nebo to stihnete uvidět, dá se to samozřejmě dělat i mimo úplněk, úplně kdykoliv. Je to prostě skutečně jako praktický cvičení pro práci s vlastní hlavou ve hmotě, no. To je to důležité, že musíte si na to udělat čas a fakt se tomu věnovat. A ve chvíli, kdy se tomu věnujete, tak už se něco hejbá. Tak.